O tom, jestli mě sebou vezmeš na to filmování. Proč bys na tom filmování chtěl jet? Mrzáky tam stejně chtít nebudou. Hrát v tom filmu. Tíhle roce žádný mrzák nepojede. Za rok, za dva, až se ti narovnají nohy. Za rok, nebo za dva oběd. Mně je to k ničemu. A proč? Co je to? Dopis od doktora McSherryho. A ty mi slib, že o něm živý duši neřekneš ani slovo. Kdy jsi to dostal? Dostal jsem to teprve včera. Tak co? Slezeš mě teda taky? Teď ty se budou hrozně bát, když pojedeš. Je to snad jiný život, anebo můj? Dám o se vidět, až tam dorazím. Budu možná pryč den, nebo dva. Tak co? Slezeš mě teda taky? Zítra ráno v 9. Buď tady. Tak 9 tady bude. Ne, počkat, počkat! Co bylo v tom dopise? A Patina Johnny! Dáni kurva domů, jo! Jen Patina Johnovi, ukáž ten dopis, chlapče chromý. Neukážu ti ten dopis! Proč mi neukážeš? Já mu si ho ukázal. Šup to k němu podat. Řekl jsi ti někdy někdo, Johnny Patina Majka, že seš trošičku hulvát? Já, že jsem hulvát? Já? Vy dva se tady hamouníte dopisy. A dopisy od doktoru, to jsou ty nejlepší dopisy. A po mně si dovolíte tvrdit, že jsem hulvát? Řekni tady Chromajzlovi, ať mi ten dopis podá. Nebo pár věcí, co jsem tady slyšel, se hodně rychle roznesl. Jakých pár věcí? No třeba, že vozíš školačky na Inishmore ve svý loďce. Nebo že si fantry mu líbal holku se zelenýma zubama. A tak. Ne, že bych vyhrožoval. Ale dobrý zpravodaj si musí informace opatřit po dobrým nebo po zlým. Jo, tak po dobrým nebo po zlým říkáš, jo? Jau, pusmi tu ruku! A zavolám na tebe četníky! Tady si lejí do písku, tak! Utíkej ho na policii, chlapče chromí! Nebo se tam aspoň spolu, hej! Ne, já si tu postavím a budu se koukat. No, tak to si spolujník! Hele, běž a sbírej mi nějaký kameny. Velký. Tak prostřední. Na co kamery? Abych se tím mohl trefovat do hlavy, dokolať neslíbíš, že o mě po městě nebudeš nic vytrubovat. Oh, tak to ti nikdy neslíbím. To já totiž odolám každému mučení. Jsem tvrdý jak Kevin Berry. Au! Příště svatých slibuješ? Au, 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 to bolí. Jo, slibuju, při všech svatých slibuju. To ti to odolávání moc dlouho nevydrželo, co, kurva? Já vám řeknu, takhle by se mnou nezacházeli ani v Anglii, tě. Ještě navíc mám v uších písek. Tak s tím pískem padej domů a ukáž si jí ožralý máti. Ale mu ožralou máti do toho netahy, jo. A pamatuj si, co jsi slíbil? Slíbil jsem to pod nátlakem. Mně je jedno, jestli jsi to slíbil pod psí dírou, ale koukej si to pamatovat. Vy svině, vy. Patnáct let se mi chtělo tomu člověku trefovat do hlavy šutrem. Nikdy bych na to nesebral odvahu, trefovat se mu do hlavy šutrem. Teda, trefovat se starýmu člověku do hlavy šutrem, to se asi nemá. Ale když on mě tomu vyprovokoval, a na to si se odvahu sebral věc na Inishmore, i když se bojíš moře, jo? Jo. Takže se sejdem zítra v 9. No, radši tu buď v 8, kdyby Patina Johnny něco vyžvanil. Moje žena Annie umřela na to samý, víš, na tuberu. Ale já s ní byl ještě rok. 3 měsíce jsou hrozně málo. Ani se nedočkám léta. Já jsem rád, že ti můžu pomoct v tom čase, co ti zbývá. Mohl bych tě o něco poprosit, Bobíku Bobby. Přestal bys mi ho teďka říkat mrzáku Billy. A jak chceš, abych ti říkal? Billy. Tak jo. A ty? Ty bys nechtěl, aby se ti říkalo Bobby, a ne jenom Bobík Bobby. A proč? Mně se líbí, když se mi říká Bobíku Bobby, co je na tom špatného?
Nic, co by. Tak ahoj ráno. Tak ahoj ráno, hrzáku Billy. Teď to Billy, promiň, já zapomněl. Jo a Billy. Je mi to líto.